Přibližně o 1 milion korun oproti letošním 6¾ se v příštím roce zvýší příspěvek chebské radnice pro společnost ČSAD na zajištění provozu městské hromadné dopravy. Dopravce na oplátku přislíbil zachování počtu autobusových linek i četnosti spojů. Před několika dny přišlo ČSAD s další žádostí o poskytnutí příspěvku na dovybavení autobusů zařízeními na odbavení cestujících v ceně 2,5 milionu korun. Od počátku letošního roku, tedy oni jsou povinni vydávat jízdenky, oni proto nebyli vybaveni, takže hodlají zakoupit zařízení, nebo musí zakoupit zařízení, teda jako které by umožňovalo vydávání jízdenek. O příspěvku na částečné pokrytí těchto mimořádných nákladů se ale bude jednat až v příštím roce. Rozpočet pro rok 2001 je totiž už připraven a proto se o přidělení dotace bude rozhodovat až při schvalování prvních rozpočtových změn. Naopak schváleny jsou již příspěvky na vybudování autobusových zastávek ve výši 600 000 korun a na nákup nových autobusů ve výši 750 000.